19. března bylo v Kbelské knihovně nezvykle otevřeno i po 18. hodině. Knihovna totiž pod záštitou radnice připravila veřejný kurz výroby a zdobení tzv. Madejrových vajec. Šlo o tvořivou dílnu, kde se každý přihlášený mohl naučit této zajímavé technice od lektorky Andreji Říhové. Budeme používat husí vajíčka, protože husí vajíčka mají pevnější skořápku a lépe se nám vrtá. Tady máme pro ukázku jedno madejrové vajíčko, jak asi se to dneska zájemkyně a zájemci naučí. Používáme na barvení vosk, obyčejné voskové pastelky. Madejrování je vlastně zdobení kraslic s děrováním a jejich malování voskovým reliéfem. Vajíčko pak vypadá, jako by bylo krajkované. Návštěvníci kurzu si nejdřív na klasické skořápce ze slepičího vajíčka vyzkoušeli vrtání na nečisto, pak už se vrhli na větší husí vajíčka. Vajíčka madejrové dělám delší čas, už několik let. Nejdříve to byl můj koníček, moje vlastně hobby, a postupem času jsem sama začala školit, takže pořádám kurzy. Kurz trval zhruba hodinu a půl, vstup stal 200 korun na osobu, což byl hlavně poplatek za materiál. Knihovna ještě v tomto pololetí chystá i další tvůrčí dílnu, tentokrát zaměřenou na výrobky z pedigu a korálkování.